se vám jako film hlavou mžiknou všechny chvíle, které jste po ty mnoho dny v Kyjově prožili. A já pevně věřím, že tomu tak bude i letos a moc bych si přál, aby vaše nitro jste osvěžili zase novými chutěmi a vůněmi, novými barvami i tóny, novými zážitky, které vás udělají šťastnými tady v Kyjově a které vás budou inspirovat do dnů budoucích. Neboť slovácký rok to je pestrá paleta. Pestrá díky vám všem, neboť vy všichni jste účinkující. Nejenom ti na pódiu, ale i ti v hledišti. Nejenom ti u máje, ale i vy na chodníku. Tak se nechte strhnout tou živelnou atmosférou slováckého roku. Kyjov vám otvírá své brány a já vám přeju, ať vám slouží na šable hore!